Partnerem pořadu je RPV. Plzeňská veterinární klinika. Veterinární pohotovost držíme na telefonu 24 hodin denně. www.rpvet.cz Co říkáte, milí diváci, bude tento magazín zaušímat dnes pro kočku, jak se lidově říká, tedy na nic, anebo vám bude k něčemu, že vám poslouží informace pana doktora Radka Protivy. Protože budeme se ptát na to, zda kocoura kastrovat. No a v tom příštím díle zda kočku. Tedy dobrý den. Dobrý den. Minule jsme si říkali, že se budeme bavit právě o kastracích u koček a u kocourů. Teď je takové období, kdy právě dochází k tomu, začíná se hromadit hormony u koček a začíná ten rozmnožovací put a kočky poměrně hodně mrouskají a teď je právě ta optimální doba, kdy zasáhnout, aby v květnu nebyly koťátka a, nebo duben květen a potom klienti neví, co s tím dělat, takže aby jsme ten tomuhle všemu předešli a netrápili jsme jak zvířata, tak sebe a eventuálně nedocházelo k nějakým porušování zákona na ochranu zvířat proti týrání, třeba utrácení koťat a tak podobně. Myslíte třeba utopení koťat ve vodě? No, tak to samozřejmě tuto nepřichází vůbec v úvahu a jestli to někdo dělá, tak myslím si, že to je hodně špatně a ty zvířata, ta, ta smrt je poměrně bolestivá. A dneska jsme se chtěli pobavit o tom, jak tomu předejít z toho samčího hlediska, to znamená kocourci. U kocourů je asi největší problém, když dospěje, řekněme, v tom tři čtvrtě roce, roce, tak ten kocour už dochází u něj, začíná si dělat pohlavní, ten pohlavní put a začíná si značkovat teritorium. A to je asi nejčastější problém, proč k nám klienti vůbec přichází, když kocour doma si značkuje, tak to poměrně zapáchá a je to na, vybírá si spousta zajímavých míst, takže potom člověk má znečištěnou domácnost a poměrně to hodně zapáchá, takže se toho nedá jen tak úplně dobře zbavit. Takže proto výhoda je kocoura kastrovat, Uh, samozřejmě jedna, jeden z důvodů je, aby se kocouři nenožili a druhý z důvodů je právě to značkování a teritoriální chování, kdy on si vlastně značkuje to teritorium. Uh, kastrace kocoura, optimální doba ke kastraci je, uh, řekněme, v tom, my říkáme, jsou různé studie, uh, žádná ale neříká, kdy kocoura přesně kastrovat, takže třeba na našem pracovišti my udáváme minimálně půl roku věku a dvě kila váhy, což je takový optimální. Uh, ty kocouři uh, není dokázaný vliv kastrace, jestli se dělá brzo nebo pozdě na onemocnění dolnice cest močových, což některé studie uvádějí, takže vliv tam není, závisí to spíš na výživě a potom na celkovém zdraví toho zvířete. Hodně lidí chodí s tím, že kastrová kocoury nechce, ať si užije, ať je spokojený. Jak říkal můj kolega doktor Hruza ze Snulí, tak říkal, že nekastrovaný kocoury je radost pro vetrání lékaře, a protože ty kocouři, když se toulají venku, tak jsou často předmětem úrazů, to znamená ať už od auta, protože se toulají chodí až do vedlejší vesnice a tak podobně. A další věc, co je, neustále se rvou, takže nosí parazity v nosí blechy a jsou spousta poranění, takže abscesy a tak dále. Takže kastrovaný kocour je vždycky pro nás radost, když není kastrovaný teda, a k, proto doporučujeme ty kastrace, aby ty lidi ušetřili jak zdraví to zvířete, tak ušetřili i sobě vlastní peněženku. Tedy radost v úvozovkách. No a teď se podíváme na to, jak probíhá samotná kastrace. Tedy období únor-březen vhodné jste řekl, to mm -hmm. právě je. A pokud se objednají třeba k vám nebo k jinému vašemu kolegovi, tak pak samotný ten úkon trvá, jak dlouho a jak probíhá. Tak u toho kocourka samozřejmě je důležité věk toho zvířete a zdravotní stav. To zvíře musí být naprosto zdravé, takže nám přijdou s tím, že my kočičku zvážíme, změříme jí teplotu, vyšetříme si ji celkově, s klientem probereme možnosti, nebo co, jak ta anestezie bude probíhat, potom kočičku sedujeme, což si ukážeme. Kočička potom v té mírné sedaci, když už je taky zavedeme intravenózní kanelu, do té vedeme anestezi a když nám spíhu, taky přidechujeme plyn maskou bavíme se o kocory, u kočky je to trošku jinak a e, kocurek se potom oholí. E, v ohlí, nebo se to dá i vyškubat, dá se říci, chlupy, a potom se ovede orchiektomie, což je vlastně odstranění pohlavní žláz to zná varlat a nadvarlat. My používáme takovou zajímavou mašinku, která se jmenuje harmonický skalpel, kterou to já vlastně já ten taky uzlík na, chamovodu chámovodu a semenem provazci a oddělím to ultrazvukovým nožem, což je harmonický skalpel, vydesinfikujeme a kočička se zbudí a může jít domů. S tím, že u toho kocourka se tam neprovádí žádná sutura, nešíje se to, tam je docházelo k absedaci a potom vzniku serum to nejde, ale ten kocourek se samozřejmě pokrývá antibiotiky, aspoň dočasně, a určitě se pokrývá léky proti bolesti, protože ta analgezie je hrozně důležitá vzhledem k hojení, vzhledem ke zdraví toho zvířete, takže to zvíře by mělo být pokryté nějakými analgetiky. A tady tak straví hodinu? Řekněme ten zákrok samotný, zákrok na dvě minuty, ale jde o to, že ta kočka, když se vyšetří, než se usne, než se uvede do té anestezie a než se zbudí, tak to opravdu trvá minimálně, řekněme, tu hodinu. Nedá se říct, že by to se to dalo dělat za pět minut, myslím si, že to je špatně. Pro nás je takovým kredem, že ty kočky od nás odchází zbuzené a musí být plně přivědomí, to znamená, že nejde, abych kočku klientovi dal domů ležící což se nám stává někdy na pohotovosti, kdy nám volají lidi, že mají kočku po kastraci a ona dva dny spí, což není dobře. Kočka je náchylná jak pro chladnutí po té operaci, tak třeba hypoglykémii, takže je důležité, aby to zvíře bylo po anestezi vždy zbuzené a bylo vitální. No a je důležité, aby poté byl kocour spokojen, aby byl zdrav. A pokud jsou nějaká rizika, tak si je pojďme říct. Uh, tak u kastrovaných kocourů, uh, týká se toho kocourů, který žijou trvale doma, uh, dá se říct, jediným takovým velkým rizikem je obezita, uh, protože ty kocouři se sklidní, ubyde ten pohlavní put a malinko se jim zpomalí metabolismus. To všeobecně je u kastrací. Uh, dá se tomu předejít velice jednoduše a to je tím, že uh, ten klient nebo majitel toho zvířete uh, uposlechne asi do a začne používat krmivo pro kastrované kočky nebo kastrované kocoury, protože ten metabolismus je trošku jiný a ta kočka díky tomu nepřibere a potom nemůže mít nějaký z další zdravotní problémy. Takže obezita určitě, ale je to způsobem, vždycky to ovlivňuje ten chovatel tím, čím to zvíře krmí. A další rizika samozřejmě anestezie jako taková, ale rizika, my používáme poměrně bezpečné anestezie, takže se to, tak bych asi rizika neviděl. U, koček, u jako takový to hojení bývá většinou 99,9% absolutně v pořádku, takže tam bych moc rizik jakoby neviděl. To jsou veškeré informace, které jste se mohli dovědět právě v této chvíli na naší televizi. A pokud byste rádi věděli víc, tak naštivte svého veterináře, anebo přímo pana doktora Radka Protivu, tady v Plzni na Borech. No, to byl magazín za ušima. Mějte se hezky a příště zase někdy. Naschledanou. Partnerem pořadu je RPV, Plzeňská veterinární klinika. Veterinární pohotovost držíme na telefonu 24 hodin denně. www.rpvet.cz